Teda, čau, Hanyšáci, je tu Hanyš a Serch, ale Serch tu není. No to nevadí. Prostě je tu Hanyš Place a dneska vás zdravím u první informačky, u našeho prvního informačního videa a jak jste mohli všimnout, tak tohle je nový kanál, jmenuje se Serch and Hanyš Place a je to vlastně náš kanál s kámošem. Ten se jmenuje Serch a před chvíli jsem se koukal na Skypeu, ten tu není, nevadí, ale když budete chtít, tak já mu když tak napíšu a prostě řeknu, ať natočí taky nějakou informačku. Co se týče intra, tak prostě bude, nevím, buď nějaký vymyslím, nebo tam dám intro z mojeho předchozího kanálu, což bude něco lepší, ale mohl bych tam taky nějaký vymyslet. Jinak, kdybyste chtěli se podívat na to, na Skype nám něco napsat, na Ask, tak když tak to dám sem do informací, stačí si jenom tady rozkliknout, prostě jste tady na kanále, rozklikne si tady informace. Tady to myslím, že všechno bude, jestli to tam stihnu dát ještě dneska. A jinak, co se týče našeho kanálu, tak to bude vše, jinak budeme točit Contra, prostě tyhle všechny hry, na který jste zvyklí, a počkejte. Omlouvám se za drobné zpoždění, ale u vás byl určitě takový malý střih a jinak, co jsem říkal o tom kanálu, je to asi všechno. Jak říkám, byla to krátká informačka, příště bude když tak se Serchem a asi čau. Počkejte. Takže čus.